Čau, ahoj, je tady další video, tentokrát ale ještě než začnu, tak musím říct, že je to úplně jiné video než recenze na figurky, i když teda za mnou pořád vidíte Kapitána Ameriku nebo Ironmana. Je to dneska trošičku o něčem jiném, nicméně Marvelu a Avengerům se budeme věnovat, což už jste možná poznali podle názvu videa. Já vás ale ještě nejdřív musím upozornit, že pokud vůbec byste chtěli recenzi na další figurky, protože pořád ještě tak nějak tyhle ty sběratelský kousky opravdu sbírám a držím. Vidíte za mnou tamhle na podstavci ty zbývající, co jsem vám ještě nehodnotil. Tak k tomu musíte dát odběr, třeba like a budu rád i za komentář. Ale teď už jdeme na dnešní video. Dnešní video je o tom, že jsem v Česku potkal Avengery. Ne tak úplně docela. Řekněme, že jsem potkal jejich český dabéry, čili jejich český verze. A do takový mý nový série videí jsem se rozhodl udělat takzvaných TOP 5. A dneska je to TOP 5 nejlepších dabérů vůbec ze série Marvel filmů. Zůstávám víceméně, když se tak na to podívám, hlavně u Avengers, trošičku Strážci galaxie, takže jdeme si je seřadit podle mýho čepříčku, jo? Na pátém místě, což je vlastně nepochopitelný a skoro až neuvěřitelný, protože tenhle ten dabér je jeden z nejobsazovanějších a nejlepších v Česku, tak já mám stejně až na pátý pozici, je to Filip Schwarz a jeho hlas znáte jako Jarvise. Buď zdrav, já jsem Jarvis. Ty jsi Ultron. Globální mírotvorný program navržený panem Starkem. Dosavadní pokusy o integraci selhaly. Nejsem si jist, co spustilo tvou... Kde mám? Kde máš tělo? Já jsem program. Nemám formu. Jak říkám, ačkoliv Filip Schwarz je opravdu jedním z nejlepších dabérů a je rozhodně v mým žebříčku těch úplně nejoblíbenějších, tak dneska prostě je na tomhletom pátým, de facto posledním místě, protože i když daboval toho Jarvise skvěle, tak prostě málo se projevil, víc by se měl projevit, takhle jsem to myslel samozřejmě. A hlavně strhávám bod za to. V Age of Ultron, v Avengers Age of Ultron, věk Ultrona, druhý díl Avengerů, tak tam kromě toho, že teda daboval Jarvise, tak potom přešel i do dabingu postavy Visiona, protože Vision je vlastně Jarvis, nebo má minimálně jeho systém v sobě. No a k Visionovi jako takovýmu už se vyloženě Filipův hlas úplně nehodil, takže za to prostě strhávám bod. V dalších filmech potom dabuje Visiona Radek Valenta, který... Nejsem to, co vy. Ani to, co jste čekali. Nevím, jak vás přimět mi důvěřovat, ale musíme jít. Vando, už nemáme čas. Nemůžu. Ale můžeš. Musíš. Získali ten kámen, polovina vesmíru zemře. Není to fér. Nemělo bys to být ty, ale je to tak. Neměj strach. Ty mě ublížit nemůžeš. Čtvrtá pozice, jo. Nevím, jestli to nějak rozdělím, nebo jestli třeba do příště udělám nějakou, jako nějaký jingle, víš, jako 4, 3. Uvidíme. Kdyby se vám líbilo to 5, můžeme to zkusit. Na čtvrtý místo jsem si hodil dubbing Ironmana, ale pozor, proč až na čtvrtý? Protože dubbing Ironmana se v průběhu filmů změnil. V těch úplně prvních, vlastně snad myslím ve všech třech Ironmanech, duboval Ironmana Radovan Vaculík. A ten je na čtvrtý pozici mýho žebříčku. Poslechněte si jeho hlas, protože potom Korg ve Spider-Man Homecoming, tam se to změnilo v Avengers Infinity War a nepochybně už i dál, bude Ironmana dubovat Aleš Procházka. Ačkoliv Aleš Procházka je taky skvělý dabér, tak si myslím, že mě osobně se k Ironmanovi víc hodil Radovan Vaculík. Poslechněte si oba a zkuste si to posoudit. Ve Strakorově laborce jsem viděl vymakaný robotický věci. Data stihli zničit, ale podle všeho otevřel jedny zakázaný vrátka. Umělá inteligence. To by mohlo být ono. Klíč k vytvoření Ultrona. Stýskalo se vám? Mě taky něco zrušit? Už se stalo. No, netvrdím,
že si svět užívá nejdelší období nerušeného míru jen díky mně. Netvrdím, že z popela zajetí nepovstala někdy v dějinách lidstva větší metafora Fénixe, to rozhodně ne. Nechápu jednu věc. Dost lidí to vůbec ani nepostřehlo, že se změnil dabing Ironmana. Já si myslím, že rozdíl je tam docela slušně znát. No a vlastně ani nevím, proč se to nějak změnilo. Každopádně tohle to byla čtvrtá pozice. Na třetí pozici a k tomu si tady můžu vzít dokonce i tuhletu figurku. V příští recenzi je to číslo 8 z edice legendární kolekce Marvel figurek. Čili by byl vlastně na řadě. Jo, takže je to Loki. Loki, to už jste poznali a Loki ho dabuje a dabuje ho skvěle Lumír Olšovský. No a ten se musel řadit na mojí třetí příčku. Jsou tam ještě dva lepší, ale prostě on byl opravdu mezi těma úplně topovejma. Hleďte! Thor Odinson! Ne. Měl jsi jediný úkol. Jediný! Kde je Odin? Ty ses prostě musel vrátit, že jo? Bylo nám tu fajn bez tebe. Asgard prosperoval, všechno si zvoral. Ptej se jich? Kde je otec? Zabil ho? Měl jsi, co jsi chtěl, tu svoji nezávislost? Tak jo! Já vím přesně, kde je. Na druhou pozici jsem si hodil Dabera, který je naprosto skvělej. Znáte ho i z televize, dělá voice-overy, vlastně poutávky na reklamy a takhle. No a hlavně ten dabuje všechno skvěle. Zkusím vám pustit ukázku, každopádně řeknu vám, je to Honza Maxián na druhý příčce, dabuje Thora. No a vy ho znáte třeba i jako SpongeBoba. Ta nejlepší je... Lepší... Není... Pizza! Pizza křubavá je! Naše pizza je křubavá! Šudlidudlidu! Pizza! Nebo... Dabuje třeba Edwarda Cullena v sérii Twilight, Stmívání, že jo? No a Robert Pattinson byl... letos v Karlových Varech, takže tady je i jeho auto. Já to nechci. Nikdy jsem to nechtěl. Tak jí zastav. Já to zkusil. Odešel jsem. Ale vzdal si to moc rychle. A hlavně jí můžeš dát život. Lidský život. A to je to hlavní, co pro ní chci. Loki! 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 Pojď sem! Pojď sem! Jo! Tam mě! Kdy máš křeslo, ty mě křeslo nedali. Tak mě dostaň z tohohle. Nemůžu, pusť mě ven. Nemůžu. Cože? Já se s tím chlapem zpřátelil, říká si velmi star. Je to magor. Jsem v jeho přízni, Bifrost mě jsem zavál před pár týdny. Před pár týdny? Jo. Já sotva přistál. Co si to šuškáte? Ty znáš tohoto, říkáš si Hromolord? Vládce, hromovládce. Řekni mu to. V životě jsem toho chlapa neviděl. Je to můj bratr. Nevlastní. Umí aspoň trochu bojovat. Sundej mi to z krku a hned ti to předvedu. To je výborný, on mi vyhrožuje. Kdybych měl fanfáry, tak sem dám fanfáry. Protože tohleto, ačkoliv byste to asi netypli, tak já jsem si ho zařadil na první příčku, na první místo v naší top 5, protože tenhle herec toho moc nedabuje, ale když už něco dabuje, tak je to vždycky prostě naprosto skvělý. Jo, když se podíváte na dubbing forum, nenajdete tam tak dlouhý seznam. Ale všechno, co si pustíte, tak je skvělý. A k tomuhle se hodí úplně nejvíc, takže ze Strážců galaxie vybírám jako top prvního dabéra do mýho seznamu je Star-Lord a dabuje ho Roman Říčař. Pořád dokola. Soucítím s tebou. Jo, já s tebou soucítím, poněvadž sice nesoutěžíme, ale já si zažil svý. Táta mi zabil mámu a pak jsem musel zabít já jeho. Bylo to těžký. Možná ještě těžší, než zabít ségru. Plus jsem vyvás oběma očima, takže... Potřebuju kladivo. No. Nelžíci. Takže... No,
Tak jste to slyšeli. A to by bylo z našeho prvního žebříčku všecko, tak já doufám, že se vám top 5 líbilo. Začala škola, jsem v maturitním ročníku, bude trošičku problematičtější vydávat videa. Ještě do toho vlastně stále probíhá, jo, odkaz máte v popisku videa, soutěž o DVDčko s filmem Revival Klip života, takže na to nezapomínejte, ještě pořád můžete přidávat komentáře, můžete soutěžit a připomínám, že z každých 20 komentářů vyberu jeden vylosuju, samozřejmě, to, aby to bylo fair, a ten DVDčko vyhraje dokonce DVDčko i s filmem o filmu. Tam uvidíte, jak jsme natáčeli, co všechno to obnášelo, takže na videa a takhle zbývá času z toho všeho, takovýhle kousek, ale budu se snažit, protože vidím, že se vám to líbí. U minulých videí jsem měl dost lajků, což mě těší a teď budu za ně rád taky. Zatím čau!